za to potleskáme celým Adelce za vyhrávání vod. Tak vidíte sami, Pestí nemá problém, říkám my, vystupujeme víceméně v civilním oděvu, protože jsme spolupracujeme úzce s kriminální policií, takže nás kolikrát tady nepoznáte a krát si řeknete, že to jsou nějaký blázni, co lezou po autech. Přijeli jste zhruba od 8 týdnů, pochází z chovatelské stanice Pomažnice, kde opět zase policie České republiky disponuje chovatelskou stanici. Vidíte, je to na výzvíře, je ten tajemnice, ten to pozdí, je to tam, zatím se používá i biče různých pomůcek, tak si to pak vypadá, že pak už k těm psíkům jsou samozřejmě na ostro, bez jakýkoliv pomůcek, a už do zákusu. Zatím neřídítka, zákus musí být pevný, nesmí se bát, musí procházet různým prostředí, to si všechno psovod dělá sám nebo za pomocí svých kolegů, protože tyto psy opravdu jdou do různých prostředí a nesmí se ničeho bát. Uděláme pár ukázek na dráždění toho mladého psa, pak si velmi starého psa, tam si ukážeme vyštěkání ukryté osoby, dáme kousnou pod třelbou a na závěr nabereme třeba děti, který by se chtěli vyzkoušet za dětka a dát si našim pejskům kousnou, takže to pak umožníme taky. Tak vidíte, že i starta se ozývá vštěkové teraterna svého 8-měsíčního psa, který je zatím jenom drážděný na výšce, nedoušel, povědělaný do sportovní kinologie, tam to je trošku všechno jinak dělaný, ale vidíte ty psy a jejich temperament tam neustále je. Vidíte sami, že ten pes si neustále vrtí, jak se říká, proutkem, ocásem, není to nic dělanýho na zlost. Dnešní výcvikové metody, které se používají napříč celou kinologii, nejen policejní, civilní, ale i lovečkou, tak jsou udělaný tak, aby u těm psům to nezpůsobilo bolest. Dneska víte, že jsou chuťové, dráždivé, a různé metody obedience a podobně na klikr, takže i naši psovodí to musí způsobují a věnují tomu čas. Ale vidíte sami, že ten pes chuť má kousat, není s tím žádný problém a prakticky se využívá jenom těch jejich přirozených vlastností, protože samozřejmě víte, že pes má hůrku sebestovaného předka, vlka, a samozřejmě lidským křížením, lidským zásahem do křížení jedinců se pak vyvíjela ostatní plemena. Každý plemeno má své opodstatnění, my u policie používáme přiráží německý ovčáka, na druhou stránku je tam i belgický ovčák, na ty speciální pakové práce my tam už můžeme používat jakýkoliv plemeno, třeba i křížence, protože tam se rozhodně poslužuje pouze jeho vlastnost, což je nos, což je sociální prostředí, tak to byl mladý pejsek, počkáme si na děkujeme. Tomu, protože ty kluci jsou taky na prvních místech a vidíte, zase se těší, je to v klidu, je to zatím v koši, my musíme používat v koši, v případě, že máme označení, že to je nebezpečný, tak na to koš jde dolů a pak už samozřejmě se používá bez koše. Takhle to vypadá i jak v terénu, jak v objektu. Samozřejmě ty psi vidí, že se jedná o ukázku, takže to je pohoda, je to klídek. V praxi každý pes na svým pánovi pozná, že je děkujeme, že je svým způsobem nervózní, i když to ty lidi umějí, ale v té praxi to by mohli posoudit i tady naši kolegové ze záchranné brigády, že ta praxe je pak o ničem jiným, je podstatně složitější. Je složitější na psychiku. Tak pozor, teď si vystřelíme, takže malí děti nechci říct uskovat, jenom přidržet. Starší osoby taky přidržet, pokud bude nějaká reakce, ale oni to zase takový stupy nejsou. No, takže v pohodě chvíli. Já jsem rád, že s náma dneska tady Dan je, protože opravdu vypadá věrhodně jako figurant, ne jako náš kolega, takže je to super. Dobře, zadovitka! Jde pakaj! Já ho pysleli! Přestavte! Tak, vidíte, zase zákus v pohodě, je to na manžetu. Samozřejmě v praxi už by tam bylo víc policistů. Ale i ten psovod musí být připravený sám zakročit, protože ne vždycky se mu tam sebe dostatek lidí. Ta střelba psům nevadí. Vidíte, že na tu manžetu pekl na ní kousal, víte, že to bolí, ona je stará pesová kožená, takže poměrně ty špičáky tam pouští do ty ruky
ale říkám, takhle si to vyzkoušel jako já na obvodě a potrýskou, potom zjistí, že ten pes má mordě za sílu a co dokáže udělat. Samozřejmě dneska zase, víte, jsou to sportovní záležitosti, ale i v praxi se dneska už kouše na nohy, na spodek těla, zásahové jednotky, ať Středočeský kraj nebo Hradec Králové má sílu v Svobodí, tam samozřejmě to kousání je už do různých částí. Jsou udělaný psi na aktivní střelce, tam se to soustředí zase na tu ruku, nebo tam, kde má ten psovod zbraň. Tak vidíte, psovod si vystačí sám se svým partiákem, dokáže pesmu pomoct. A pochválíme, to jste neviděli, my praxi samozřejmě taky chválíme. A jak já říkám, když už je důvod se poručit na kousání, tak já jsem už sice starší složící policista, ale říkám, když už si to zkoušel, tak ho tam musíme pořádně podpořit, protože už byl důvod, tak asi to ta dotyčná osoba pamatuje. A věřte tomu, že ty lidi, kteří byli zadrženi díky služeným psům, tak si to sakra mensky pamatuje, protože on to fakt bolí. A co si budeme povídat, pokud vás tam pak už nepospícháte, když už opravdu víte, že si kous. Tak. Víte, jak se to říká, všechno je poprvé. Takže kdyby náhodou, tak jste nás tam nikdy neviděli, my v tichosti odejdeme. Tak vidíte, super, připravo, je dobré, děkujem ti. Děcka, nebojte se, až vám to kolega dá, chytnout hlubou a rukama pěkně do tahu. Kdo ho přetáhne, tak tomu koupí čokoládu. A jenom jde. Nic se nevezli. Nevidíte sami, je natolik tak silná, že prakticky, když vás sežle, když vás kousne, tak samozřejmě výborně, super, super, tahej, tahej, tahej. Teď jsem dostal pokyn, zůstaň tady a ještě ten klučina, pojď k nám, protože pak ještě dostanete něco sladkého na závěr. Takže víte, že ten pes vidíte sami, on si to vychutnává, nemá rád, když se tohle pouští, ale ten kořistický půl tam je. A zaber, zaber, zaber. Kinologické brigády, nebo jestli budeme, jdete, takže chvíli, takže se nám nerozcházejte, zůstaňte nám tady, protože bude následovat